Ahoj, milí diváci. Tak už vás zdravím z kraje. Jsem kousek od Žatce. V kraji, kde jsou roviny, vlny, malé kopečky a pahorky. No, prostě by se tu určitě krásně jezdilo na silničním kole. Tady za mnou pozadí vidíte ty pahorky, moc vidět nejsou, jsou dost daleko. Ale určitě by se tu fakt dalo pěkně jezdit na silničním kole. Pěkný silnice, zeleň, příroda a jako cíl zvolit právě nějaký pahorek, aby si člověk na závěr vyjel, dal intenzitku. Mířím na konferenci Open Air, tak uvidíme, jaké to tam bude. Zatím se mějte pěkně, ahoj. Ahoj, milí diváci. V rámci cestování točím další video. Již jsem v krátkém sledu navštívil Beskydy, Orlické hory a nyní jsem v Žatci. Jsem v nějaké postranní uličce. Tamhle za mnou to jsou asi hradby. No a dneska se půjdu kouknout na žatecký pivovár a do místních uliček. Takže jdu na to. Tak. Po mé pravici za mnou je nyní vidět horový sloup. Nyní se blížím k radnici, ke kostelu a směr pivovar. Radnice. A procházím opět podloubím. Je velice dobře vidět, jaké jsou místní stavby mohutné, silné sloupy a tak dále. A za mnou je již kostel. Aktuálně je odpoledne, tak je tu docela živo. Včera večer i předčerejškem večer tu byl teda skutečně klid. Je to tě vylídněno. A nyní už se podal kostela blížím na náměstí, kde je pivovar. Tady máme ještě městskou bránu. Ta je velice pěkná, tak se na ní půjdu ještě taky kouknout. Takže tady vidíme bránu tak nějak z druhé strany. Tamhle je ulička dolů. Tady je schodiště dolů. A nyní jdu koupit pivo. Tak a za mnou je přímo sud a žatecký pivovár.
A nyní se přesunu tady do postranní uličky a uvidím, co bude tam. Takže vcházím do postranní ulice a jak vidno, baráky tu jsou dosti schátralé. Ono obecně tu je dost schátralých baráků. Tady to město vlastně to bylo německé město. Bylo tu hodně Židů, takže nejdřív to tu Němci, pokud šlo o Židy, tak vystěhovali Židy a následně, když Němec prohrál, tak v podstatě Němci odešli, takže toto město bylo v podstatě vybydlené a je tu celé nové obyvatelstvo a teprve ty nové generace získávají vztah k tomuto městu. Navíc teda tady ty baráky jsou památkově chráněné, takže je problém s rekonstrukcí. Musí ta rekonstrukce odpovídat požadavkům památkářů a ta rekonstrukce samozřejmě ještě o to výrazně nákladnější. Hodně těch baráků jsou teda sklady, takže ten jejich koncept pro dnešní použití tam žádnej není. Já třeba, co jsem spal v tom hotelu, tak to byl původně taky sklad chmele, takže ty nosné konstrukce jsou původní, ale jinak vlastně to je zrekonstruované, jsou tam dané příčky, toalety a atd. Tak, obkouk jsem teda i obchod s pivem, no ale abych si vzal nějaký vzorky domů, tak si tam přijedu autem, poněvadž se mi to nechce dát v mých rukách. Tak, tady je nějaké učiliště. Tady teda vidíme krásně nově vydlážděno, že je. Převážně se v Žadci teda pěstuje chmel, že jo, jak asi divák tuší. A to chmel, který se jmenuje poloraný žatecký červeňák. Tento chmel roste právě jenom tady okolí Žadce. A jsme na dalším náměstíčku. Sluníčko nám svítí zprava. Takže vidíme vpravo téměř zřícení tu. Mají tu sama takováhle pěkná má náměstíčka se stromy a mrovými sloupy. Za první republiky a hlavně před první republikou, tedy ještě za Rakouska a Uherska, se tu muselo Čile obchodovat. Chmel byl hold výnosné zboží a tak byli obchodníci, kteří úspěšně teda žili z obchodu s chmelem. Pěstování chmele sice vypadá jako jednoduchá práce, ale vzhledem k časové náročnosti a k tomu, že třeba to listí bylo ostré, tak to zas až tak jednoduchá práce nebyla. Často to dělali děti, což si dneska už by možný nebylo, mať se má chodit do škol.
No a prostý zemědělec, ten samozřejmě na tom nezbohatnul, že jo. Zbohatnul až na tom ten obchodník, který šikovně levně koupil, draho prodal a příliš práce neměl. No a nyní už se blížím k židovské synagoze. Protože jak je známo, tak teda tady byla hojná židovská populace, tady nějaký barák. Tady po mojí pravici je synagoga. A ještě se koukneme na pěstování chmele. Na náměstí mají totiž takovou malou ukázkovou chmelnici. Je to chmelnice už moderního typu, kdy se ten chmel dne v podrátkách nahoru na konstrukci, která je z drátku a podpírají dřevěné sloupy, což můžete vidět nyní za mnou. Takže tady to vidět sloupy, drátky a dole je vidět chmel. Chmel se zavádí levotočivě ve směru hodinových ručiček. Chmel je rostlina dvoudomá, takže je samec a samice. Pěstuje se samice a samci i ty plané rostliny se v okolí chmelnic likvidují, poněvadž aby ta produkce byla kvalitní, tak nesmí být ty hlávky opilené. Hlávka je ten květ vlastně. A tady vidíme opět synagogu, trošku z druhého úhlu. Tady za mnou je opět náměstíčko. No, tady je nějaká hospoda. A jak vidno nade mnou, točí pivo Žatecké. Pokud jde o umístění města Žatec, tak je to na severozápadě od Prahy. Pokud jde o historické umístění, tak vlastně ten Žatec byl na obchodní trase Praha. Rimberg. Takže to tu vždycky žilo. A i z tohoto důvodu teda se pak přes Žatec ten chmel dostával do Německa.
týden. Pokud jde o přesnou historii pěstování chmele, tak samozřejmě můžete kouknout na internet, na Google, anebo navštívit místní muzeum, které tu historii chmele popisuje od raných fází až po tu nedávnou dobu, první republiku i současnost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, v takovém případě nezapomeňte dát lajčík. Video můžete i sdílet. Pokud máte zájem se mnou někam vyrazit na nějakou cestu, tak se mě můžete ozvat a zatím se mějte. Ahoj.